Trabi. Oh, você vai. Aí sim. Aí eu tô. Oh.
Thank you.
mhlaba bona kwele khaya bathi sikele ndaba sikubona nje sokuphatha amakhanda emakhandeni sikushone nabo emasomana sikubela khona etupane etubele popoma chumbe yobebula nakwekwe kona ngale if you wanna have good times enjoy if you wanna have good times come to Africa good times happiness and joy is what you have peace and love is what you teach every day if you wanna have fun if you wanna chat fun if you wanna shop fun
Push it!
another mother. Přátelé, samozřejmě, že to neprojde jen tak, ale já bych chtěl důležité věci říct. První je dobrá zpráva. Jasa je pozvána opět mým spolupracovníkem z Rakouska na příští rok a určitě přijedou i do České republiky a převezou sebou novou show. Takže možná je uvidíte znovu a zatím vším stojí člověk, který ty show připravuje takhle skvěle. Je vždycky v pozadí, jakoby nic, ale je to
ředitel té školy, choreograf, pan Innocent Kluleko Dube, aby ho jsem teď pozval. Tak, Innocent mě poprosil o jednu věc. Já bych chtěl zjistit, před chvilku tady ještě byla, jestli je tady paní Marie Imbrová ještě. Je zde někde? Před chvílí jsem ji tu viděl. Paní doktorka Imbrová je tu nebo není? No, aspoň to teda o ní řeknu, protože když byla velvyslankyní v Zimbabwe, teď už tam nemáme ambasádu, tak to byla ona, která umožnila po dlouhých jednáních, aby tehdy dostala tato skupina víza do České republiky a vlastně stála u toho. A Innocent mě poprosil, abych ji pozval na pódium a poděkoval. No tak když tu není, tak ji poděkujeme aspoň takto. Takže velký potlesk pro Maji Imbrovou. Objevila se, je tady, přátelé. A poté, když jsem skončila jako konzulka v Zimbabwe a věděla jsem, že vstoupíme do šengenského prostoru, tak jsme vymysleli, že IASA lítá do Vídně a podle pravidel vlastně první zemí, kterou přistane, jim dává víza a začala jim dávat víza rakouská ambasáda, kde byla moje kolegyně, která byla Rakušanka, ale jmenovala se nádherně Monika Staněk. Monika Staněk dneska žije v Etiopii, je v důchodu a já jsem před důchodem tady v Čechách a já se sem bude lítat asi každý rok, takže už je to dobrý. Hezký večer. Tady musím ještě počkat, my máme jedno takové překvapení. Innocent totiž na motivy jedné africké písně udělal takovou česko-africkou píseň a ta je takový symbolem spolupráce Čech a Zimbabwe, protože mu jedno slovo připomínalo mok, který mají kluci zimbabský hrozně rádi a my vlastně všichni taky, a to je pivo. Takže bychom tento song o pivu chtěli věnovat paní Marii Imbrové a mohla by si ho klidně i zaspívat s námi, protože je velmi jednoduchý. Do you want the pivo? Prosím. Nasrabi, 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 Nasrabi,